Čau, vítám vás u nového videa. Dneska jsme na Dolní Moravě. Dneska je fakt hodně hnusně, prší, pršelo, teda teď přestalo, je tady hrozný bahno, je to úplný mordor jezdí v tom, takže si dáme dneska jenom takový kurz preview na Černý trail, protože ten jde ještě jezdí v těch podmínkách. Jednou jsem si to projel, takže asi tak nějak vím, o co jde a doufám, že to nějak bude. Dejte like, odběr a jdeme se vrhnout na trail. Tak jo, takže jedeme na Černý trail, Černý mamut trail, který začíná úplně stejně jak červený. Takže tady asi není oče, to je krásný prostě, kameny, skoky. Je to prostě hezký úvod na začátek prostě těch obou trailů. Je vlastně všechno, co tě čeká. Na Černým teda větší skoky samozřejmě a víc kamenů a všeho, ale je to hezký začátek. Je to hezký se to tady takhle naučit a vědět prostě co mě tady čeká, protože se tady nemusím nějak zapírat, ale je to tady krásně takový pohodový sloučko. Ale my teď budeme najíždět na Černý trail, který se tady odbočuje, začíná obrovskou enduro sekcí. Takže tady je hezká klopenka, no a tady kamenej a kořenový mordor, tady už je trochu lepší, ale zase se tady musí hodně rozjet, tady přeskočit a velká lavice. Šlapačka, step up. A náskok na sizovku, která je teda brutálna, ty kameny. Teď naletět do lesa a odpočít na airlineu, která je tady. Trochu šlapačka a užít se zase skoky, tady jsou takový pohodový tady. Jeden na kameny, který trochu zpomalí, takže a jsou tady hezký ostrý hrany, takže žádný problém. Tady je potom takový odpočinkový místo, ze kterého trail pokračuje na další enduro sekci, která v začátku je tady vždycky hodně mokrá, to pod stromama, tady hezká kamenná klopenka. Tady to radši budu přes hrabánku, protože ty kameny tady jsou mokrý dneska ještě. A tady začne pořádný motocross přes ty kameny. Dá se to tady jet fakt rychle, ale je to taky o důvěře. Samozřejmě. Tak, klopka. To bude taková schodová pasáž tady. Takže jeden schod. Tady se dají skočit dva. Tady z jednoho vedle kamene. A najet na takový rozdělovací úsek toho trailu. Takže tady jsme nahoře na sezotovce a tady musíš jet full gas ze sezotky. Ještě šlapat, co to jde, na tenhle dřevěnej skok. Nádhera, step up, step down. Kolem, na který si musí tahat, klopka, klopky dolů a dva takový příjemný skoky. A tohle docela těžká, velká pasáž je za náma. Přes sezlovky a další airline, která se musí hodně tahat tady. Přímě ten úsek nemám rád. Tady je vždycky naskakovák, skok, na který se skoro nedá vyskočit. To znova. Tato lavice už je o poznání lepší teda, než ten slip up, nádhera, naskakovák, lavice, kterou se musí rozdupat, a step up, který se musí rozdupat. Takže máme za sebou airlineu, teď půjdeme zase na enduro.
Tak teď jenom do lesa na enduro bude nás čekat nejdelší část bez přestávky. Takže tady to chce se na to připravit. Začíná to hodně kamenama a eskaluje to v téhle zatáčce, kde to je teda pěkný mordor dolů, ale v pohodě. To nejtěžší vlastně na kamenech máme za sebou, tady nadjet na takový dropík přes kameny do brzy do zatáčky. A tady tak nějak po rovince skoky z kamenů, tady hlavně na tenhle brzdit, aby se nepřeletěl. To jde nahoře drop, ale ten hrozně zpomaluje. Musíš tady potom šlapat na tenhle skok, který jde bez toho dropu krásně doletět. Tak, jdeme trochu lítat. Tady to je taková směska všeho, kameny, skoky. Tady to je hezký, tady se mi to líbí. Rock Garden, krásně projetá, nádhera. Další Rock Garden a za ní bude hned lavice. Nádhera. A teď takový přeskakováky ze jedné strany na druhou. Tak. Transfer. Tady se dá krásně odrazit z kamenu. Dodělaná hrana. A jdeme do endura dalšího. Tady jsem včera prorazil, co se to dneska už nestane. Tak, to bržďovačka. Špatná stopa, tady zase je textu milion. A napojeme se na červenou. Na tu hezkou skákací lajnu. Tady, vyp. Tobogén. Neskakovák. Lavice doprava. Tam nic nejde. Doleva to mám radši. Naskakovák. Step down. A nejdelší lavice tady. S kámenem odrazem. To je hrozně příjemná. A jsme tady. Máme za sebou tu nejdelší část. Tak. A teď nás bude čekat konec černýho trailu. Což je tohle kratší airline, ale krásný skoky tady je taková svině. Tady hodně propumpovat a step down, step up, corner. Lavice s kamenným odrazem, hodně potáhat se musí. Tak, skotlinky, takový dirt trochu. A napojeme se na červenou, kde se všechno musí hodně propumpovat, aby byl rychlost na tyhle dvě lavice. A to je konec. Teď se to napoje na modrou. A černá tady končí. Takže snad se vám tenhle průjezd líbil, kterou stále zadaj, zalej odběr, koukněte se na další videa z Dolní Moravy, ale i z dalších bike parků nebo tripů a všeho. Určitě, jestli byste chtěli vidět fialový trail a červený, tak to tady vyjde, vyjede na konci videa. Možná máte zprávo nahoře už kartu, takže se vám to líbilo a čau.